Vítám vás u druhého videa, u mého druhého samostatného videa znovu na Black Ops 2 a je to znovu mod Stick and Stones. Já nevím proč, ale tenhle mod se mi nějak oblíbil. Hraju ho rád, je to sranda docela. Ještě předem, tohle je moje první první video samostatné, v kterém mluvím. Takže se omlouvám, už budu se zasekávat, protože mi to nejde mluvit souvisle si prostě jedno téma furt dokola. Ale k věci teda. Tohle bude tohle bude video zaměřené na mluvení o soutěži. Jedná se soutěž o dvě hry. Jedna hra je Saints Row the Third. Tu hru doufám ní znáte. Pokud ne, tak bych to asi přirovnal GTAčku. To mi tak nejlíp. No, nejlíp. Já nevím prostě, k čemu to jinak přirovnat. Je to takový GTAčko jakoby. Nevím, ta hra se osobně teda hodně líbí. Už jsem ji několikrát hrál. Párkrát už jsem ji dohrál. Tahle hra doporučuji. Pokud jste fanoušky třeba GTAčka, tak tohle bude takový něco podobného. Takže doporučuji tuhle hru, když tak zahrajte do soutěže. A druhá hra je Titan Quest. Titan Quest je RPG hra s pohledem z vrchu. Je to taková fantasy hra, protože tam máte příšery, já nevím. Je to taková řecká, jakoby, prostě tam máte meduzy a tak. Chápete, jo? Bohové prostě řečí a tak. Tahle hra teda, nevím proč, ale nějak, není to moje gusto, nebo prostě, není to pro mě, nic pro mě prostě. Nějak se mi nelíbí ta hra, ale doufám, že vám by se líbila a doufám, že se zařadíte do soutěže. A jak teda soutěžit? Budete soutěžit tak, že nejdřív první úkol, dáte like tomuhle videu. Nechci po vás odběr, protože to akorát nevím, jak si chceme vybudovat odběratele podle toho, jak vám líbí videa naše a ne nějaký soutěž odplácet prostě. Má to ne, to jsem tečný, to prostě ne. Takže první like tomuhle videu. A druhá podmínka pro to, abyste vyhráli, nebo pro to, abyste se zařadili vůbec. Napište do komentáře, soutěžím s Blood Brothers CZ. Když tak podmínky pro to, abyste se zařadili do soutěže, budete mít v popisku videa, na to nezapomenu. Snad ne. Snad se teda zařadíte do soutěže, dobře, jo, a teď jsem se snažil zabít kámoře, a už je dole. Doufám, že se teda zařadíte do soutěže, doufám, že teda vyhraje, no někdo určitě vyhraje, jo, a doufám, že vyhraje, nevím kdo. Někdo. Nebo že prostě vyhraje. Prostě někdo z vás musí vyhrát, že jo, to je samozřejmé. A ti, co nevyhrajou, tak prosím vás teda hned nedávejte dislikey, jo, já nevyhrál jsem. Oddělám like, dám vám dislike na všechny videa, jo, nenávidím vás. A tohle video teda končí, tak doufám, že tohle potom neuděláte.
A skončil jsem první, kámoš druhý. Je to loser. Doufám, že se na to video nebude dívat. No doufám, že jo. A loučí se s vámi teda LeoGT. A doufám, že se teda zařadíte do soutěže a čus.